Sam naruszam. Tam mi nie počkáš. Rázovitých postav, ať už vesničanů nebo obyvatel měst, vytvořil Vojta nepřeberné množství. Dopřejme si teď jejich krátké defilé v sestřihu z pěti filmů. Co když to nejsou ty kriminálníci, o kterých nám zkázal Vegan? Oni ví, vážně mohli být se svojí, když už ničemu nerozumí. Zastavovat se prosím nemá. Právně, jaký pak zastavování? Můj nějaký tento. Šimel Čvardo, když ti dvě mladí dělá sílí steky. Jsme kulturní národ a ctíme žen. Ten křupan a nevzděl nezbyt. Mohl nezastavit. Ty? Načo? Kdo mi se jaký křupany? Nevím. Tebe určitě ne. To bych mu taky tento neradil. Načka páté kolo úvozy. No proč? Podívejte se. Rozdělují mě víc. Máš ještě studený tlapičky. Zažívá zavdě. Kolka je ty děvenko, že? U nás jste v ráji. A já jsem ty pámu. Totiž víc než pámu. Já jsem ty předseda družstva. Tak se mi zdá, že jste si mě představovala jinak. Tam já jsem si představovala někoho docela jiného.